Dobré ráno, milí diváci. Věřím, že jste se všichni dobře vyspali, řádně ráno umyli, vyčurali a vykali. Ale no pak, milí kolego, co pak vy nevíte, že je dnes únor? Tak prosím, jen k věci. A tak, oba moderátoři zdařili zahájené Akademii základní školy na straně 2016, na které vás všechny tímto chtěli přivítat. Hezky nám to bylo. Únor, ale i když venku mrzne, musíme odpovědně informovat všechny zde přítomné o dnešních představeních. Dobře, dobře, tak tedy. Ať se to všechno stihne, i když toho letos moc není. Oba moderátoři se na sebe významně podívali. Evidentně ani jeden z nich nevěděl, jaké je vystoupení je to první. Hezky nám to pokračuje. A proto nezdržujme a přivítejme na hřišti ty nejstarší. Ano, žáci devátých tříd nám předvedou vlastní zpracování románu Babička od Boženy Němcové.